Můžeme si pustit pár akcí Milana Baroše, nazvali jsme to Milan Baroš válečník, můžeme si k tomu zároveň povídat. Mimochodem Pavel Hapal, jsme to slyšeli v rozhovoru, že řekl, že Milan Baroš byl hlavní osoba, ale v negativním směru z jeho pohledu, že už dávno neměl být na hřišti. Tomáši, jak ty tohle to vnímáš, tahle slova? Já si myslím, že samozřejmě ty zákroky tam byly, ale takhle měli hrát Beci proti Barošovi. Jo. Kdybych tam byl já, tak Baroš by si tohle nedovolil. Jo. To říkám na rovinu. Jo. Tady to jeho rozazování rukou a tady tyhle ty věci, to nikdy nebylo. Jo. A tady se psalo, že míč napál do rozhodčího, tak to nebylo napálení. To je žlutá karta, ale... On to tam přihrával zpátky. No, dobře, no. Ale... To posouval jenom. Dobrý. Ale tady zase byl stažen hovorkou a vůbec nediskutoval. Jo? To je druhá věc. Jako... Prostě nevím. To mě překvapil teda. Jsem si myslel, že jako bude víc protestovat, že ale má být penalta. To je Bary, takhle přece jakoby funguje. On nebude diskutovat, on opravdu bojuje, to je absolutní zápala. Jo. Já si myslím, že on není ten, který by si něco vymýšlel, to je to silný, je to jeden z našich nejlepších útočníků historie. Ale říkám, měli proto udělat Spartani Beci něco, aby prostě nemohl... To je ten rozdíl té Sparty, že nemůže... Já jsem čekal od Sparty, která bojuje o to, že vlastně se stejnou vervou, i když ať přijde červená. Když se na to podíváš, tak Sparta nemá červenou kartu, ne, že bych jí to přál, ale ta červená karta, když tam byl Tomáš, tak no, vždycky... Tak ta kromě... No ne, ale... Dobře, mě, samozřejmě. Aspoň v 65% případů, 65% to bylo díky tomu boji, že jo, těch zbylých 4% neříkám. Ale najednou tady to chybí, jako vidím teďkon Martina, který dostal hroznou ránu, ale v tom souboji dostali oba dva ránu. Ale tady přesně je vidět, jak, jako Bary, co si dovolí, protože ví, že si to může dovolit, jo, a... Dřív to nebývalo. Já si pamatuju ještě, když jsem proti němu hrál, on byl v té době v Liverpoolu nebo v Aston Ville, taky jsme se potkali a udělal jsem dvakrát nějaký takový rozumný zákrok, no a bylo po Barym, že a říkám, a já ho na tom hřišti hledal a říkám, Bary, kde seš, ty vole? Ale je pravda, že Sparta vydala prohlášení. Je tam takhle běhá, no tak jako, to nemůže takhle běhat. On oslavuje. No dobře, ale nemůže oslavovat. Hele, Sparta vydala prohlášení, že vlastně Milan Baroš si de facto ovládl toho rozhodčího, že rozhodčí to nezvlád, jo? Právě v komunikaci s nastavením pravidel vůči Milanu Barošovi. A ty jsi to měl možná podobný, ne? Že jsi taky jako nastavil ten zápas podle sebe směrem k rozhodčímu. To si dělá odpoledne předtím teda, jo, nějak se to nastavuje. Ne? Kdy se to nastavuje? Asi v tom zápase, ne? Zápase to nastavuje. Jo. V tom tunelu to už nastavuje. V tom tunelu. Hele, můžeš ukázat, jak se to nastavuje zhruba? Ne, to nejde. Ale je to pravda, je samozřejmě, jemu nepískají asi ty normální věci jako každému jinému, ale říkám znovu, nelze tohleto odporovat, akceptovat. Ale já si já myslím, že on Bary jako hodně rozdál, ale taky hodně schytal, to jsme tam jako viděli, takže ono to bylo 50-50 a... Pravda, Tomášovi se stýská po čase, kdy na všechny červené karty, co měli český rozhodčí, tak tam byl rovnou Tomášův portrét na tom. Takže on měl moje fotka. No a bylo. Dobrý, a ty taky to nastavuješ nějak? Rozhodčími? Já ne. Ne, jo? To mě vědí, takže já už jsem takový hodnej. No. A kdo to dělá ve Slavii? Nechci prásknout radši. Radši budeme při zemi, než někoho radši práskat. Tak třeba JH? Nebudu to komentovat, ale to. Ne, ale Davide, je to potřeba opravdu si to jako říct rozhodčím, nebo si oťukat, otestovat, co všechno snese? Byl to třeba tenhle ten případ, že Milan Baroš si v prvních pár minutách oťukal hlavního rozhodčího, Emanuela Marka, a zjistil, že mu to bude procházet a pak takhle třeba do něj kopnul balón a tak dále? Tak jako s dětma, co jim dovolíte, jak oni vám potom sežerou, takže sežerou ruku, takže tam jednoznačně měl rozhodčí na to zareagovat, třeba na začátku, no v první půle měl možná dát žlutou kartu a Milan si tohle to nedovolil a tam hlavně při té situaci gólový, jak dával vlastně standardní situace, zase faul, jo, ale Milan asi rozhazoval rukama, vyžádal si tu standardní situaci, kdyby tam byl někdo jiný, tak kolikrát jsem já takhle spadnul a nikdo mi jako nic nezapískal, takže je tam ta i osobnost toho Baryho. Jo, to, co říká Tomáš, prostě ty osobnosti nemáme v České republice, jich teďkon tolik, jo, takže a já, přesně tak, jo, takže svým způsobem jsou chráněný a jestli je to dobře, já si myslím, že to dobře je, že to je prostě osobnost Baryho a že dones svůj tým k vítězství tímhle způsobem. A je to průšvih 2 ze 3 zápasů s Baníkem prohrát? Velký.
Kde Sparta vypadla s Baníkem i v MOL Cupu, v domácím poháru. My jsme se tady minule bavili, že jak jsem tady kroutil hlavou, že Hapal mluvil po zápase po Jablonci, že nastavili nějakou cestu a že jdou někam dopředu, že se posouvají. Já jsem tady říkal, že tomu nevěřím, že nikam se neposunuli. A já to nerad říkám, protože jsem Sparťana, mě to bolí obzvlášť, jo, ale tohle je, to prostě nejde, tohle. To je zápas, jeden zápas takhle, druhý dolů, jeden takhle, prostě Sparta nemůže hrát, to nejde.